Takže Buldoci skórem 10:8 získali 4 body, první místo potlesk. Pochodnica, vyrovnané skóre 8:8, 2 body, druhé místo. No a Šprtec, třetí místo. Druhé místo, kapitán. Na příští rok to bude lepší určitě. Ale ne, Buldoci říkali, že v loni byli předloni třetí, v loni druzí, letos první, takže příští rok nevím. Takže Buldoci! Když se jsme napil, tak jsi to byl přešně!